Čau, já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát mám tady zase nějaký novinky, nejsou to jenom karty, ale i nějaký kouzla. Rovnou se vrhneme na to první, s dovolením sundám pásek a jmenuje se ten trik, se jmenuje Devil's Hook, což je něco jako ďáblův háček asi. Je to docela zajímavý trik, protože vy si z toho uděláte háček a můžete si potom kdekoliv pověsit pásek. Možná se vám to pořád nezdá, tak já to ještě trošku posunu. Ještě kousek. Tak. Výhodou je, že to opravdu můžete použít jako háček, takže si můžete kdekoliv ten pásek pověsit a máte prostě takový cestovní háček. Vypadá to trochu jako nějaký kouzlo a dají se s tím dělat super takový pranky, dá se říct. Tady vám jeden ukážu, který jsme ve Fiftu provedli. To je hůlka, kouzelnická. To vypadá jak na kouření. Bezová hůlka, ne? Ale sleduj, díváš se. Jsi kouzelník, Harry. Jo. Čekej, to by to nestačí. No to teda ne. Nestačí ti to. Máš prostě lepidlo na prstech, ne? Abych ti to řekl pravdu, mám tam špendlík a ten je zabudnutý v tom prstu. Čekej. Kámo, watch this. A nebude to lítat, jako? A teď sleduj, jo? Chci to zkusit. Teďkon lusknu a ta síla tý hluky je pryč. Zkus to bez toho pásku, ať to máš snažší. Zkus to bez toho pásku, ať to máš trošku jednodušší. Drž to prvně tam blíž, no, ať to máš. Počkej. Ty můžeš si učit počkej, ne, zkus to takto, počkej, jak to tam bude. Proč to bez toho pásku prvně? To je jednodušší, fakt. No. Když složíš kostku za 3 vteřiny, ale nemůžeš na prst to dát. Koukej, okay, já jsem vysel. No, víš to? Jo, jo. A teď ztratí svoji schopnost. Takže je to plastový háček, nepotřebuje k tomu žádný skills. Stačí jenom vědět, jak na to, ale na to přijdete, jakmile obdržíte tu věc. Kdybyste třeba si to koupili a nevěděli, klidně napište, já vám rád poradím, ale nebudu to psát do komentářů pod video, radši vám to napíšu někam soukromně, ať tam je trošku nějaký to tajemství. A mám tady třeba karty Zone a určitě jste je viděli, myslím, že byly i na Fiftu, zelený a teďkon máme v žlutý a v růžový variantě, takže něco možná pro holky, možná pro nějaký, nevím, prostě ty, co mají rádi žlutou. Zajímavostí na tomhle balíčku je to, že se dá otvírat z obou stran. Z mýho pohledu je to asi jako nejlepší balíček, nebo nejoriginálnější balíček, který Bokopo jako vyprodukovali za celou svoji existenci. Já jich balíčky moc nemusím, ale tenhle ten mi přijde jako z těch všech nejzajímavější a nejoriginálnější, že to není kopie virtuoze, kopie nevím jakých karet prostě, ale tohle je fakt jako originální. Je to hodně minimalistický, jsou tam prostě takový ty jenom různý shapey. Každý ten balíček je vždycky hladně do té dané barvy, takže místo červený tady bude růžová a tady místo červený bude žlutá. Gemini Montebello, je to Purple Edition, určitě jste viděli předchozí edice, dělají se v různých barvách, takže tentokrát fialová, znám lidi, kteří mají rádi fialovou, takže to jsou čekaty pro ně. Jsou inspirovaný kasínem, spíše takovým tím, myslím, že ze 70. let, prostě Las Vegas a tak dále. V Card District jsou tyhle karty hodně známý, zase designoval Thomas Pynson. Pak tady mám něco pro milovníky Illusionists, těch jejich balíčků, nebo možná i trošku styl Theory 11. Velmi propracovaný balíček, je tam spoustu detailů. Illusionists dokonce uvádí, že to je nejvíc propracovaný balíček, jmenuje se Aurelien. Krabička je bílá, s tím, že je tam zlatá folie na krabičce a vlastně ještě nějaký ten embossing na nějakých těch textech a ornamentech.
Je to inspirovaný vůdcem říše římské. Jinak v balíčku máte double back card a double face card. Double face card se až tak často v balíčkách nevyskytuje, což je celkem zajímavý a určitě to využijete. Tak teď bychom si mohli dát nějaký to kouzlíčko. A balíček, který tady mám, už předotevřený, tak se jmenuje Invisible Deck. Možná někteří znáte. Já pro ten efekt tady použiju ještě jeden balíček. S ním tady někdo hraje. Aha, mám tady pána. Tak jo, začnu znova. Máme tady balíček, se kterým jste všichni ve Fiftu hrajete, takže ho znáte. Vyberu si z něj náhodně nějakou kartu. Třeba tuhle. Co to je? Ježiš, to je blank karta. To je fakt jaká... Já to neudělám, ten trik. Takže znova zamíchám balíček. Vyberu si náhodně nějakou kartu. Ječko křížový. Kluk křížový. Tak. A je zajímavý, že já tady mám celou dobu na stole balíček karet. A když ho projdu, tak bych tam měl najít taky toho, to ječko křížový, což je ten kluk. Tak teď kde je, ale jo, tady je jedna karta otočená a je zajímavý, že to je ječko křížový, což je ten kluk, který jsem se tady náhodně vybral. No a to je vlastně efekt Invisible Decku. Balíček, kdy vy máte jednu kartu otočenou a tu kartu může zvolit divák, může si ji představovat ve svý mysli, můžete ji náhodně vybrat z jiného balíčku a tak dále. Jako spoustu efektů se s tím dá dělat, je to jeden z nejoblíbenějších gimmickových balíčků společně se Svengali deckem a Stripper deckem, tak myslím, že Invisible Deck patří mezi ně. To má jako novina Fiftu. Já jsem si říkal, že tady potřebuji nějaký balíčky, se kterými tady budu moc takhle flexit na někoho, takže to je on, Invisible Deck. Další dvojička karet, kterou tady mám, jsou karty Nock Winter Edition, což znamená teda Winter Noc, takže to bude asi zimní noc nějaká. Ne, jsou to karty, které jsou inspirované zimním obdobím. Vlastně oni už je týzovali, prostě představovali rok a konečně už je vydali s tím, že jsou ve dvou barvách. Obě dvě barvy jsou pastelový, tohle je taková pastelová limetková, bych řekl něco takového. Teď to je růžová. Na žolíkách jsou vločky, Air Cushion Finish, Bicycle Premium Stock a jsou značený klasicky na srdce kříže Carry Picky, pouze na symboly. Což někdy stačí na to si jenom ověřit třeba divákovou kartu. Poslední edicí od zvířecích karet, poslední edice byla vlastně Lonely Wolf, tak teď tady máme Deep Sea Monster, což je tahle ta chobotnice. Tohle je inspirovaný mořem, podmořskýma stvůrama, že prostě když prohledáváte nebezpečný území, tak tam hrozí velký nebezpečí. Docela mi to připomnělo film Pod vodou, teď jsem viděl v kině, kdy tam vlastně lidi těžili nějaký suroviny pod vodou a pak tam právě na ně vystartovali takovýhle podmořský příšery. Další balíček je tady Maneki Neko, což je balíček od Bicyclu, ale nedesignoval to Bicycle, ale Bokopo zase. Balíček, který vydali ve dvou edicích, červená a modrá, s tím, že v každý se vyskytují trošku jiný symboly. Tady jsou ty kočičky všechny bílý, tam na té červený jsou, jedna tam vlastně ta prostředně černá. Ten balíček je trošku inspirovaný jakoby živlem moře. Je jich 2500 kusů, tady to je nějaký 2017, zajímavý rok. Jinak Maneki Neko je japonská kočka štěstí, určitě ji znáte tady z místních restaurací, kdy na vás takhle mává, takže je to ona. Na back designu je plno kočiček, je tam celkem jako spoustu tady těch japonských detailů, nějaký ten zlatý milionový penízek nebo víře a tak dále. Nerozumím tomu úplně, ale pro milovníky tady té kultury, tak si myslím, že to ocení. Black Hole, což je balíček od Riffle Shuffle, inspirované černou dírou, kdy vlastně na okraji černé díry se dějou jako zvláštní věci, vlastně tam přestává pro pozorovatele a pro toho, kdo je na okraji černé díry, jsou rozdílný časy. Jsem o tom poslouchal audioknihu, je to dost jako zajímavý od Stephena Hawkinga, docela hustý. No a jinak prostě tady ten příběh s tím astronautem a černou dírou se prolíná celým balíčkem, takže jiný balíček je prostě celý
upravený jak facey, tak back design. Premium Casino B-stock a je to ještě na krašlem stoku s tím, že je to 5000 kusů limitka. Magic Cookie. Já už jsem tuhle tu Magic Cookie jednou měl, ale tahle ta Magic Cookie mi přijde ještě lepší než tu, kterou jsem měl. Tak jo, v tomhle záběru nebyl použitý žádný střih, tohle to předvedete v reálném čase, kdykoliv, kdekoliv, s tím, že tahle sušenka Oreo je zajímavá v tom, že říkala, že vám to jako nemůžu takhle dát přivonit, jo, ona voní jako Oreo, to jsem jako, když jsem to otevřel z té krabičky, jak jsem si říkal, to je divný, ona voní jako Oreo, jo, takže to je na tom jako fakt super. Jenom teda upozorním, není to opravdový Oreo, je to falešný Oreo, který můžete ukousnout a scelit. Už jsem to tady několikrát testoval, Oreo je super funkční, v případě, že by vám se na tom jeden komponent porouchal, což se může stát, tak jsou tady náhradní. Určitě bych to zakomponoval třeba, že si koupíte opravdový balení Oreo, tam to někam vložíte a pak uděláte trik s tím Oreem. Myslím si, že na takový to jako pobavení kamarádů, kdy vytáhnete hůlku a pak Oreo. Vždyť to takový kapesní věci, nic vám to nezabere a uděláte s tím jako spoustu legrace. Takže to je vonavé Oreo. Další balíček je tady Donnybrook, jeho druhá verze. Ta první byla černá, měla trošku jiný design, tady to je jakoby logodek s tím, že je to takový design, jako kdyby prostě nasprejoval na zadní stranu těch karet to jeho logo a doplnil to těma jeho tyčkama, kroužkama, čárkama. Je to kardista, takže to udělal přímo pro kardisty. Právě i proto na tu krabičku udělal tady ten bílej pruh, který je prostorem proto, aby když jste na nějakým kardistry jamu, který se mimochodem pořádá i tady ve Fiftu často, tak leží prostě karty na stole a nikdo neví, který karty jsou koho. No a vy si tady prostě jednoduše podepíšete ty karty, protože tady je hello, my name is, máte bílej prostor, takže máte klasickou jmenovku, tím se podepíšete karty a víte, že ty karty jsou vaše. Takže trošku jako chytrý kluk, ví co dělá, to jeho logo fláknul přes obličej královny a pak i přes nějaký části Jacku i Kingu. Máme úplně největší novinku fifťáckou a to je Fift pouzdro na karty, které má z přední strany nápis Fift, z druhé strany šipky, ve stejném shapeu tady máme vyříznutí, aby se ty karty dobře vytahovaly, takže vy když vytahujete ty karty, tak stačí povytáhnout, otevřít krabičku, vytáhnout karty, zaklapnout krabičku a nechat ji v tom boxu, protože nejhorší je, co si můžete udělat, otevřít, vyndat karty a nechat si tu prázdnou krabičku v kapse, si vám zasednete, zničíte si krabičku a to pak ničí i karty následně, takže ideálně mít krabičku v top stavu a teď myslím tu papírovou. Abyste karty mohli snadno vysouvat a zasouvat, tak si je tady díra, kterou můžete využít i jako předpověď karetní, pokud znáte nějaký vnucení karty nebo použijete nějaký mentální trik. Je tady sedmička srdcová, je to na všech kartách, no, na všech boxech stejný. Ty šipky jsou samozřejmě symbolem Fiftu, já jsem to už použil na vystoupení tak, že jsem říkal, šipky ukazujou směrem, kde se ukrývá vaše karta, já jsem tam takový otočil balíček a tam byla sedmička srdcová. Dělal jsem to společně ještě s jedním kouzelníkem, Radkem Stachem a už jsme to vymakali za ty léta, co jsme na tom dělali. Už jsme měli nějaký předchozí edice. Další karty, co tady mám, jsou karty Wanda. Pamatuju si je, když můj kolega Peťa z předchozího kanálu si koupil fialový. Máme potom i na našem jakoby banneru, takže to jsou celkem jako srdcovka pro mě Wanda karty. A tyhle mě jako fakt zajímaly, protože jsou totálně minimalistický, nejsou tam žádný čísla, písmena, jenom prostě takový vintage design, kde prostě máte jenom počet těch symbolů, takže si to musíte spočítat nebo pamatovat si prostě vždycky tu strukturu, co je co za karty. A back design je taky ultra jednoduchý. V celém balíčku se prostě prolíná červená, černá a bílá jako podklad.
tyhle karty vypadají dost zajímavě minimalisticky, myslím, že i pro kardistry by vypadaly super cool. No a jako poslední novinkou tady je Niagara deck, možná ještě nevíte, co to je. A v češtině se to možná vyskytuje pod slovem jako karty vodopády, mám pocit. No a já jsem to jako spoustu let znal spíš jako electric deck. Už jste viděli, co to dělá? Vlastně pouštíte karty z pravý ruky do levý, anebo jdete pravou rukou nahoru, no anebo oboje jdete pravou i levou současně. Tohle prostě diváci vždycky chybí. Umíš takový to, jak ti karty přijetí z ruky do ruky? Tak pak se vezme tady ten balíček. Jinak s kartama uděláte v pohodě vějíř a můžete je rozhrnout prostě v klidu po stole, po ruce. Vypadá to celkem jednoduše, ale chce to trochu tréninku, abyste si v tom byli jistí. Tak jo, to by bylo asi všechno tady z těch novinek kouzelnických a karetních. Když tak dejte vědět, jestli máte zájem spíš o nějaké jako kardistry věci, což znamená prostě balíčky a tak dále, nebo sběratelské balíčky, což tady ve Fiftu děláme, že prostě od každého balíčku máme jenom pár kousků, takže to je něco pro sběratele. A nebo jestli vás třeba i zajímají nějaký ty kouzelnické věci, jako teďkon právě tady pár těch vtipů, prostě Oreo, Devil's Hook nebo nějaká k tomu Invisible Deck, prostě kouzelnické věci, které využijete buď pro srandu nebo i na nějaký jako kouzelnický číslo. Takže dejte vědět, jakým směrem se máme ubírat, co vás baví a uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau.